jako lepší teda, jako horší. Horší se to, ono se to horší ty podmínky. Tak ono taky, než se to bude, je trošičku. Jak to tam zkoušejí lidi? A pořád to drží. Ještě nic toho, tady jsem měl fakt jako, při tý první si se vyloženě blbnul. To byly boky. No, jsem brzo brzdám. Ale sedí to dobře, skoro. Těch okrajích to chvíli, no. Jak nejedeš na ten obrubník, jak je to prostě na tu čáru. Myslím, že bude dlouho. Nikoho nepotkáme tuto jízdu. Ne, Ončo. Tak to máme i na co bavuráka. Thank you.
vidět hnedka. Ale skoro. Jak jsi šel na brzdy, tak prostě už se to vezlo. Jsem tak to ale schválně chtěl, no, zkusím. Přijde jít limit, no. Ale takhle právě potom si to vyzkoušet. Dáme jedno. Bez problémů.
ještě matadoru možná odhadnout, odhadnout tu vodu, kolik jí tam bude. No, no jo. No jo. A teda. No. Tak se lezem. Tady se tak drží, jo. Ale je to nějaký mozkový tam. Pustíš plyn, nebo no? No. Paráda.